to pomodlíme. Vidíte na mě dobře? Já teď trošku poodstoupím a koukejte. Tak to je celé. A teď s takovým krátkým komentářem. Otče náš, Bůh je můj otec. Můžete si to zkoušet, jestli chcete, ale ještě přijde i řada na vás. Teď možná poslouchejte, trošku přemýšlejte. Bůh je můj otec. Je velký, je na nebesích. Posvěcej jméno tvé, udělám takovýhle symbol. Zkuste si představit třeba tulipán nebo nějakou květinu, třeba zvonek. A já teďka tady dělám takový symbol květu těma rukama. A co to znamená? My se modlíme, posvěť se jméno tvé. Modlíme se k Bohu, který je svatý, který nepotřebuje nějaké posvěcení, ale modlíme se tady na zemi, kde to Boží jméno spousta lidí nezná. Mnozí ho neznají jako jméno krásné, jméno svaté, jméno plné lásky a mnozí tím jménem dokonce pohrdají. A my se modlíme tady na zemi, aby tady to jméno bylo posvěceno, aby lidé Boží jméno poznali, aby poznali Boha, který je dobrý a který nás miluje. Aby to jeho jméno mezi námi rozkvetlo tak, jak květiny na louce. Že posvěť se jméno tvé, přijď království tvé. Boží království pokoje, lásky, spravedlnosti a přijde mezi nás na tuto zem. Buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Možná bychom mohli udělat jako v nebi, tak i na zemi a takhle si ukázat k svému srdci. Ať se Boží vůle děje v mém srdci. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes. Uděláme si takhle chleba. A teď neuděláme, co by se asi dalo očekávat, neuděláme chléb náš vezdejší, dej nám dnes. Ale uděláme chléb náš vezdejší, dej nám dnes. A ke si ho vložíme na srdce. Protože my, když se modlíme tuto prosbu, tak se nemodlíme pouze o pokrm. Ten chleba není pouze teda symbolem pokrmu, ale je symbolem všeho, co lidský život dělá šťastný. A to je přece spousta dalších věcí, to je mít střechu nad hlavou, mít teda co do úst, mít třeba vzdělání, mít oba rodiče, mít dobrou rodinu, mít kamarády, mít porozumění. Taky prosíme o ten nebeský chléb, o Ježíše v Eucharistii, proto si ho vkládáme do srdce. Takže chléb náš vezdejší, dej nám dnes. A odpusť nám naše viny. Tady poznáváte asi váhy, symbol váh. Tady jsou nějaký ty dobrý naše skutky. Jsou těžký docela, je to dobrý. Ale jsou i teda viny, jsou i hříchy. My o nich víme, my je přiznáváme a prosíme Boha, odpusť nám naše viny. Tak jako i my odpouštíme našim viníkům. A uděláme takovýhle gesto, protože tady jsou teď váhy těch lidí, kteří se proti nám provinili. Tady jsou ty jejich viny. A my je odpouštíme, my je takhle jakoby vyhodíme, smeteme na smetiště. Prostě prosíme Boha, aby to smazal. Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům a neuveď nás v pokušení. Udělám takovýhle symbol, teď si představte nějakého třeba středověkého rytíře, statečné srdce, který má meč a který má takovýhle štít. A my také vzděláme takový štít a prosíme, Bože, buď mi ochranou, když přichází pokušení, buď mojí silou, buď mým štítem, aby to pokušení, aby ten hřích nepronikl až k mému srdci. Takže buď mi, Bože, ochranou v pokušení, neuveď nás v pokušení a zbav nás od zlého, to zlo, ten hřích tlačíme co nejdál od svého srdce. A amen, to můžeme třeba tlesnout ještě na závěr. Tak teď vás pozvu, povstaňme. A pojďme se takhle společně pomodlit našemu nebeskému Otci. Otče náš, jenž jsi na nebesích,
Posvěť se jméno Tvé. Přijď království Tvé. Buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš rozdejší, dej nám dnes. A odpusť nám naše viny. Jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlé. Amen. Tak ať je dobře potvrdit. To a vyště to výborně. A ještě mě napadá taková krátká myšlenka, možná tím k těm dnešním biblickým textům. To první čtení by se možná mohlo nazvat Hospodin, nebo toto pravý Hospodin. Zdarma. Mluví se tam o tom, že člověk může přijít.